Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley. Našli jsme kytku, super. Kytka se bude hodit jako nějaký dárek zase. Tady je dětský hřiště, ty bláho, můžeme si jít zahrát, nemůžeme si jít zahrát, už asi nejsme děti. Hele, další kytka, to se bude hodit. Každý má furt nějaký narozeniny, kde je komunitní centrum, tady je komunitní centrum. To je paráda, tak jdeme na to, jdeme se tam podívat. Tady si hrajou asi děcka, že jo? Protože tady jsou... sakra, ono to vrže. Musím se podívat sem. To je strašidelný. Fouká, profukuje to meluzína, tady je vrže to. Co je tady? Bych potřeboval, nemůžu ještě. Meč. Můžete mít meč totiž, víte co? Můžete bojovat. A je právě to, pak bude prozkoumávat důl a tam můžete bojovat a to je super. Ale tady asi ho ještě potřebovat nebudu. Tady ani nemůžu nic jako... Co je tohle? Píše se tam. Mimozemšťanům vstup zakázán. No. Kdo ví, co se tam píše. Ale já si tipuju. Je tam stromeček v pozadí. Já si tipuju, že tady to bude nějaký ve stylu přírodní živly a bohové a víly a všechno něco v takovémhle smyslu proti té megakorporaci Joja, která to tady kácí a ničí a tak dále, takže to bude asi ten hlavní tady konflikt elementy a živly. Tady asi si, co teda, to je všechno, to zmizel ten quest, tady není už. Tak jdem pryč, no, protože tady nic evidentně není. Tady nemáme co dělat. A ten quest zmizel. Hama. Tady by mělo být někde, se mělo jít k Jody, myslím, že... Ne, Robin vlastně, Robin. Jasně. Tady, půjdem za Robin se podívat. A půjdeme se přesně podívat na to, kolik stojí kurník. Ona nejenom, že vám může postavit tyhle ty budovy, ale může vám i upgradeovat vaše bydlení. Nazdar Maru, hele Maru, v úterky a ve čtvrtky pracuju v Harveyho klinice, na Harveyho klinice. Říká, že mě má, že mě tam má rád, v případě, že se mu zblázní lékařské vybavení. Maru je single. Maru. Ne. Shop. Co tady můžeme kupovat? Můžeme kupovat dřevo. A možná můžeme i prodávat, co? Základní okno, malé okno. Židle, lavička. Nábytek. Ty bláho. A farm buildings. Tady máme kurník. 4000 zlata, 300 dřeva, 100 kamení. Dobře, tak největší problém bude asi to zlato teďka. Tak jdeme. Tak díky Maru. A my jdeme. Hele, když jsme tady, tak bychom mohli jít třeba nahoru. Tady můžeme sebrat něco. Bychom mohli jít nahoru se podívat k dolu. Hele, tady druhá ta socha. Wild Horse Radish, to nevím, co je.
Tady ten blázen, co je ten Willy, nebo jak se jmenuje? Neznám ti tak dobře, abych ti mohl věřit, promiň. Linus, Linus se jmenuje. To nevadí, Linus, já... Ale a můžu jít k tobě domů? Můžu. To je malinký, útulný, zajímavý, pěkný. Ale je, je dobrý, že to tam vůbec nechali ty tvůrci, že tam opravdu můžete vlíst do toho a prozkoumat to. Tady je důl a do dolu můžete jít. A tady potkáte toho z té ligy, ježiš, jak se jmenuje, počkat, teď jsem to odklikl. Marlona. Jen jsem se díval dolů do staré důlní šachty. Už je opuštěná po desetiletí. Ale pořád tam je určitě dobrá hornina. Nebo jsou tam dobré horniny. Ale temné místo. Tak dlouho nevyrušené. Obávám se, že horniny nejsou to jediné, co tam najdeš. Tajemně. Na, vezmi si tohle, budeš to potřebovat. A, máme meč, máme meč. Obdržel jsi zrezivělý meč. Jmenuji se Marlon, mimochodem. A vedu tady... vedu tady cech dobrodruhů. Budu si na tebe dávat pozor. Jo, spíš budu tě sledovat. A jestli dokážeš, že za něco stojíš, možná z tebe udělám člena. Ty bláho. Dobře, tak jo. Tady se podíváme teda. Máme výtah. Vypadá to, že to nefunguje. Aha, to je mimo provoz, to je taky dobrý. Počkej, cože? Aha. Tady se bude dobře těžit shooter. Akorát ne všechno teda v sobě nic. Tady jsou. Tady se dá jít dolů. Ještě, že to není jak v Minecraftu, že se vám opotřebuje za chvilku ta věc. A musíte si vyrobit novou. No, tady asi nic jiného nebude. Wow, super, 300 kamení. Pojďme se podívat dolů. A sliska. Wow. To asi s tím musím bojovat, že jo? Pokládám. Akorát to ovládání je takový neresponzivní. Au, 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 fuck. Moc to nereaguje to ovládání. Mám plný inventář. Tohle asi zahodíme. Ne. Vyhodíme jakože rovnou. Tak. Co jsme to? Kvarc, křemen, minerál, dobře. No asi půjdeme... No jako, to jsme se vypravili teda na výpravu, když máme plný inventář, to není dobrý. Natěžíme ještě nějaký asi kámen. Ano, skvělý, tak teď nemůžu vzít měď, tak to je paráda. Nic, jdeme pryč. Ne, leave the mine, tak. Jo, ono mě to... To je divný, když jsem prošel ještě jedním patrem, ono mě to hodí rovnou úplně na začátek, jo. Ono mě to nehodí do toho patra nahoru, ale úplně... To je nějaké divné. Musíme jít zpátky.
Hele, co jsi ty? Ty jsi Sebastian, že jo? Tebe už jsem potkal? Co budu dělat dnes? Taky emotýpek trošku. Tak. Musím jít zpátky na farmu. Pitomej Pierre má zavřeno, ty bláho, kdyby měl otevřeno, tak mám měď, mám místo. Pierre. Ty počkej. Ty uvidíš, ale ono se stejně stmívá, sakra, musíme zpátky. Musíme zpátky na farmu. Rychle na farmu zpátky. Chudák Hugo tam určitě už se mu po mně stýská. Snad má co jíst. Hele, počkej, to nemůžeme vykopat teďka, když máme plný inventář. Takže brambory prodat, tohle prodat, tohle si možná necháme, uvidíme, k čemu to je. Třeba to bude k nějakému receptu ještě. Tak, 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 tak. Budeme vykopat ty žížaly tam. Zase ztracená knížka. Jo, aha, vidíte to. Kolekce knihovny se rozšířila. Takže ono se to rovnou automaticky zařazuje do té knihovny. Aha, dobře, tak. A Hugo už je doma, hezky, hodnej pejsák, tak, spinka, tak. Wow, farming level 2, můžeme. Přístroj na majonézu, cože? Ostřikovač a kamenej plot. 515 za brambory. Tak máme nějaký peníze, budeme muset jít k tomu Pierovi. Že máme docela dost peněz teďka už. Hele, přišla nám, ale co strašáku? Jednu vránu vystrašil. Hele, to už nám vyrostlo, to je super. Tady brambora nám vyrostla, dvě brambory z toho máme, to je taky paráda. Mé zdroje mi říkají, že jsi byl porozhlídnout ve starém komunitním centru. Proč mě nenavštívíš? Mé komnaty jsou na západ od lesního jezera v kamenné věži. Mám informace týkající se tvého krysího problému. M. Razmorius, kouzelník. To byl spíš čaroděj. Wow. Tady je Robin. Vím, že tam hodně kamene roztroušeného po tvé farmě. Jestliže ho budeš mít více, měl by si zauvažovat o tom, že bych ti postavila studnu. Studny mohou být rozmístěny po celé tvé farmě a mohou sloužit jako příhodné místo pro doplnění tvé konvičky. Zastav se za mnou s 75 kameny a 1000 zlaťáky, když budeš připraven. No, tak 1000 zlaťáků budu mít teda až za nějakou. Proskoumej. Level 5. Dolů a vstup do kouzelnické věže. To začíná být docela zajímavý. A ještě máme jeden e-mail, jednu poštu. Ztratil jsem svoji oblíbenou sekeru. Jestliže ji najdeš, vrať mi prosím tě hned, jak to bude možné. Zažívám bez ní těžké časy. Kdokoliv, kdo ji najde, tomu dám 250 zlaťáků, Robin. Dobře, no, tak to vezmeme, ale... Kdy? Robin ztratila svoji oblíbenou sekeru. Naposledy ji nebo když si pamatuju, že ji používala, tak sekala dříví na jich od Márny, od ranče. Márný, což je tady je Márný ranč a tady musela někde sekat. Kácet, tak. Jo, takhle. Tak, dobře, to je super.
zalijeme teda, co tady máme. Budeme hledat sekeru Robin, půjdeme k Pierrovi. A na čaroděje teda zatím ještě asi čas nevyzbyde. To se podíváme příště. Myslím, ne, nezalivej tam hlínu. Budeme muset našetřit peníze, totiž a bychom mohli postavit věci, že jako ten kurník, ty studny, ty... Co k těm ostřikovače, co potřebuju? Potřebuju měděnou cihličku a železnou cihličku, aha. No a to asi najdu, že jo, v dole, ale tam najdu jenom ty, samozřejmě, nespracovaný, že jo, mám ten copper ore, takže najdu ore a budu potřebovat něco, kde to zpracuju. Což ještě nemám teda. Jo, tady ještě musíme zalejt. Nějakou pec nebo něco. To možná až upgradeu na vyšší úroveň. Ještě dá se tady projít, tady by se mělo dát. No tady ale ne, asi. Ach, tady jsme se nějak zasekli, tady by se mělo dát jít projít, výborně. A jsme u Marný. Tady je Marný. Tady má zvířátka, kravičky, tady si pak nakoupíme když tak nějaký ty. Nějaký slepice a tyhle ty věci předpokládám. Tak, tady zřejmě Robin kácela. A jak to tady ale najdu? Možná to jako v té trávě. Že by to bylo jako v té trávě? Takhle? A semínka jsem našel, budu muset něco zahodit asi. A nebo to mohla kác, nebo to mohla ještě tady být. A nebo že by to bylo, že musím hledat jako takovou tu žížalu. Ty žížaly, že to bude pod tím třeba. A nebo to je dál ještě, no. To může být kdekoliv. A já mám zase plno sakra v tom inventáři. Já musím jít odevzdat ty věci. To se nedá tady takhle prozkoumávat, když mám prázdný inventář. Já potřebuji upgradeovat ten inventář. To každopádně. Ach. Musíme si vytvořit nějaký průchod. Ježíš, já jsem našel ten geod. No, ten vezmu asi cestou zpátky zase. Tak. Počkej, tohle taky vezmeme, když už jsme... A druhej! Wow! Tak, super, tady jsme to tak nějak poto. Hugo, neštěkej. To zatím dáme sem, proto se pak vrátíme, tyhle ty semínka zasadíme, tak a jdeme na to. Jsem tam možná mohl nechat ten meč teda. Ježišmarja, co se děje? Smrdí to. Proč je to zamknutý? Chci prozkoumat kanály. To je dvojka tohle. Myslím, že klíč má Gunter. Profesor Gunter? Ten člověk, který vede muzeum? Proč si myslí, že ho má? Jednou jsem viděla vypadnout starý klíč z jeho velký... Zrezlý starý klíč z jeho kapsy. Strašidelné dveře od kanálu jako tyhle musí být přesným, musí být přesně pro ten klíč. Co tady děláte, děcka? Ty bláho.
Něco je vyděsilo. Něco se tam uvnitř hýbe. Jak jsou vyděšený chudinky. Jasně, a já to jdu prozkoumat, no ty bláho. Tu, nic tam není přece. Jaj. No to je super tohle. To je paráda. A to já si vždycky říkám, kolik toho v tom díle stihnu. A já stihnu úplný prd vždycky. Tady je tolik věcí. Jak tady mám najít tu její sekeru? Počkej, kam... Jo, to je do té věže, tam teďka nechci ještě. Tam ještě nechci, tam ještě nejdeme. Ne, nebudu nic kácet teďka. Teď jsme se teda pěkně nějak zasekli. Kde máš tu svoji pitomou sekeru tady? Hledat sekeru. Jako fakt leda, že by to bylo takhle... Nebo ještě tady to může být. Kde ona říkala, že to je? Jižně od toho ranče, no teď jsme spíš jako západně, no tak tady to asi nebude. Jižně říkala, no tak to musíme jít. Kde má ten ranč? Tady, takže musíme jít tady na jih. Tady ale nic není. Možná tady, hele možná... Hele, co ty jsi za čolka? Lea. Tady je skutečně, nebo tady je hodně divokého jídla, nebo prostě čerstvého jídla přírodního v téhle oblasti, když víš kam se podívat. Dobře, ale tak už já tady na tom ostrůvku, tady kácela používala. Vezmeme tohle. Wow, tady je opravdu hodně jídla. A my hledáme sekeru. Sekera! Našel jsem ztracenou sekeru, musíme ji vrátit Robin. Super, tak pozbíráme to jídlo tady. Jarní cibulka, no to je krásný. Výborně, tady byla ještě kytka, ne? Ne. Tady byla kytka. Super. Pak to tady budeme muset někdy prozkoumat ještě víc. Zatím půjdeme zpátky. Tady je hodně dřeva teda. Jarní cibulka, no. To je otázka, jestli si to nechat. Asi si to necháme. Protože některé ty věci se používají do receptů, takže by se to hodilo si to nechat. Tohle zatím všechno, ne, tohle si necháme, tohle si to zaházíme, tohle si to prodáme. To je všechno, pak půjdeme k Robin, musíme si udělat hnojivo, dobře, výborně. Tak a jdeme nakupovat. Jdeme nakupovat, hle, žížaly, tam bude určitě něco zase zajímavého. Zase knížka další. Samý knížky! To tady dělá Vincent určitě. To určitě dělá Vincent, on si vždycky půjčí v knihovně knížku a někde to tady zakope. Zahrabe to, když doufám, že bude ještě otevřený Pierre. Jsme tam docela strávili dost času teda. Nazdar starosto, ale ještě je otevřený, super. Tak, tady máš, no to je krásný, jsme bohatý. Co si koupíme? Zase brambory asi nějaký, ne? A kolik stojí ten, co bychom si taky mohli koupit? 6, 9 si toho koupíme a 9 brambor.
Tak, něco ještě? Pšeničná mouka, cukr, tráva. Jazz seeds. Jazz, to jsou kytky, že jo? To dělá kytky, tulipány. Můžeme si vzít jedny tulipány, třeba se to bude hodit na dárek nebo takhle dvakrát. To by se mohlo hodit. A tady jsou na stromy. Aha, no, že to je drahý. To je 3 400 zlaťáků, ty bláho. Nic, jdeme dál. Co jsi zač? Se známe? Jo, ježišmarja, Elliot. Nazdar, doktore. No, čau. Prosím tě. Ty mě děsíš trošku, Elliote. S tím svým zohledem teda. Dobrý, tak. Jo, počkej, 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 počkej. Ne, ne, ne. Musíme jí vrátit Robin, tu sekeru. Doufám, že už nebude mít zavřeno. To už je docela dost dobře možný taky, že pozdě. Musíme to vrátit, Robin, anebo to bude muset vrátit až zítra. No snad ještě nebude mít zavřeno. Čau, nazdar. Počkej, nic, takhle. Musím jít k tobě asi, co? Nazdar. Ty jsi našel moji sekeru, jaká to úleva. Skoro jsem si odsekala palce, cože? Nebo spíš okousala, ne? Ne. Jo, usekala palce s tou druhou, kterou jsem používala. Aha, jakože blbá. No tak to jo. Ne blbá jako ona, ale blbá jako ta sekera. 250 zlaťáků. Super. Dostali jsme nějaký. Aha! Srdíčko. Super, díky. Nazdar. Můžeme jít zpátky. Mohli jsme nakoupit další ještě semínka, teda asi. Ale to už má zavřeno ten. To už má zavřeno, Pierre. Nazdar, Maru. Plánuji strávit hodně času s mým teleskopem tohle léto. To je dobře, to je dobře. Pierre. Ještě nemá zavřeno. Ne, už má, už tam není. Sakra. Nebo vadí to? Aha, vrať se, když Pierre je ve svém obchodě. Dobře, tak jo. Hele, tady jsou nějaký lidi. A, kašlem na lidi. Seznámíme se s nima během toho vajíčkového festivalu. Pojďme tam zasadit ty věci, pojďme udělat hlavně to hnojivo, protože potřebuji, abych tam měl třeba i věci, které jsou jakoby lepší. Kam to vysadíme? Tady máme jedno teda místo. Tak, uděláme hnojivo. 18 hnojiva, ne, 20 hnojiva. Tak, to mě stálo skoro všechno. Ach jo. A tak, tak, tak. Pohnojíme. Zasadíme. Zalijeme. Doplníme. Blub, blub, tak. Tady zasadíme tulipány. Teď otázka, kam zasadíme tohle, no. Ty brambory. Tady asi ne. Tady si uděláme, hele, tady si uděláme novou. Cestičku uděláme novou. Tak, uděláme novou cestičku. Tak. A ještě trošku. A dobře, to bude stačit. Bude stačit. Výborně, hnojivo. Vše pozdě, sakra.
sadíme, galieme a už jsme zase na 30 minutách na epizodě. Tady s touhle hrou neskutečně rychle utíká čas. To nechápu. Dobře, tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stardew Valley. A my budeme pokračovat zase příště. Budeme pokračovat v našich úkolech asi. Budeme asi možná prozkoumávat ten důl, nebo se potkáme s čarodějem, nebo konečně postavíme kurník, uvidíme, na co zbyde čas a co všechno zvládneme. Takže ještě jednou díky a čau!